Víte, co je ten nejvzácnější biom v Minecraftu 1.19? V Minecraftu je aktuálně přes 50 různých biomů, ale jenom jeden z nich je ten nejvzácnější. No a který to teda je? Je to Modified Jungle Edge, který pokrývá jenom jednu desetitisícinu celého Minecraft světa. No a jen pro porovnání, tak Mushroom biom, který se považuje za docela dost vzácný, pokrývá jednu desetinu z celého Minecraft světa. Což znamená, že Modified Jungle Edge je 1000x vzácnější než Mushroom Biome. No a teď už...